Dobrý den, Andrea Kohoutová, vaše realitní makléřka. Dnes se vám výjimečně hlásím z Prahy, z ulice Pasovská na Zličíně. Nabízíme vám 3+1 v tomto pěkném domě. Nachází se ve starší zástavbě, takže klídek, paráda, příroda, jak vidíte, a jsme. Minutu od Zličína, čili od OC Zličín, a 9 minut pěšky na metro. Takže parádička, školka za barákem, veškerá občanská vybavenost, vše, co si budete přát. Stačí zavolat a potkáme se na prohlídkách. Naschledanou.